Ahoj, zdravím všechny sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Car Collector a vítejte u prvního vysílání z naší nové vlogovací kamery Sony ZV-1. Vlogovací kamera je to právě kamera pro tvůrce obsahu na YouTube a na sociální sítě, takže já doufám, že ji plně využijeme a je to takový mezikrok mezi úplně profesionální kamerami a kamerami jako GoPro, kterou jsme měli doposud. Slibuju si od toho zlepšení kvality videí a celkově našeho YouTube a podíváme se, co tato kamera umí. Kromě samozřejmě ostrého obrazu a mám k tomu ještě tady takovýhle grip, na který to vlastně mohu nasadit a natáčet sebe. Uvidím, jak to využiji a je to i jako dálkové ovládání, kdy mohu vlastně přibližovat záběr a oddalovat a úplně ještě nevím, jestli tohle využijí, a nicméně a pak je to tahle zajímavá funkce, kdy udělám čisté pozadí nebo rozmazané, jo, což když vlastně jdete někde mezi lidmi a myslím si, že i tady v tom studiu mohu nechat to rozmazané pozadí. Hlavní funkce, která by mohla být zajímavá, je automatické zaostření. Chtěl bych to zkusit využít na karty, kdy vlastně to zaostřuje na mě a pokud vám ukážu kartu, tak bych to měl zaostřit na ní. A právě tu mám tuhle krasavici Evandra Kejna Premier Megapatches Logos a vlastně když takhle dám kartu, tak zaostří na ní. Když ji odeberu, měl by to zaostřit zpátky na mne. Uvidím, jak to využiju a mám nějaký nápad. A my jsme byli týden na dovolené, chtěl jsem zveřejňovat videa i s tama, bohužel rychlost internetu tam byla slabá a video poslední na našem kanálu, vlastně baseballové, se tam nahrávalo skoro celý den. Každopádně jsme tam nějaký obsah natočili, měli jsme blástry SP a měli jsme něco na rozbalování, něco měli i kluci David s Milanem, takže obsahuje hodně a nakonec dovolené jsme rozbalili Gold Break a Pacific Quest for the Cup 2003-2004 a video bude zveřejněné dnes večer. Takže uvidíte kameru v akci, samozřejmě trošku v horších podmínkách, ale vidět lze, jaké karty jsme rozbalili, myslím, že to bude v pohodě. Dnes nás čeká velká expedice právě pro týdenní dovolené a většinou odešleme dnes, případně zítra a vrátíme se do normálního chodu. A byly zpracovávány karty minulý týden, takže bude dost nových karet. A chtěl jsem také přidávat minulý týden, ale expedice bychom asi nezvládli odeslat, takže vše budeme, nové karty budeme zveřejňovat tento týden a zároveň jsme začali přidávat na náš Twitter a vždycky takovou zprávu o tom, jaké karty a kolik jsme jich přidali do nabídky a pod hashtagem ACC nabídka, tento hashtag můžete využít i vy a můžete tak informovat sběratele, co jste přidali do nabídky a více o tom najdete během tohoto týdne na webu, ještě tam upřesním, jak to přesně funguje. A jaké karty se dostanou k nám do nabídky, kromě toho Kejna, kterého jste viděli, tam budou samozřejmě premiéry a kapy a velké množství Series 1 a 2 2021-2022. A vzal jsem si právě pár kousků, které vám ukážu, aby jsme vyzkoušeli, jak vlastně tahle kamera funguje. A první kousek je tenhle Dominic Kubalík Upper Deck Canvas Black. K tomu alternativnímu černému drsu pasuje parádně. Zůstaneme právě u Canvas Black a dáme si kartu na šířku a to je Andrej Vasilevský, také v černém dresu a asi nejhezčí canvaska černá je Retired Stars a opět Chicago a tentokrát legenda Ed Belfour, krásná karta a vzal jsem i dva inzerty ještě ze Series 1, které mi přijdou zajímavé a tolik se jich nevidí a tím prvním je Clear Cut Foundations, Alexis Lafreniere, Adam Fox. Krásná plastová diecut karta a plastová diecut karta. Bude i ta druhá clear cut leaders brankářů, co se týče počtu výher a je tam Vasilevský, Fleury a Grubauer. Takže tohle je využití té kamery. Právě přemýšlím, jestli to nepoužít na show and tell a k tomu se bude stahovat i dnešní otázka. A když se vás právě ptám, jestli byste radši tenhle systém, tenhle nový, kdy budu mluvit na kameru a karty vám budu ukazovat,
nebo zůstat u starého systému, kdy vlastně mám karty položené na stole, vidíte jenom mé ruce a karty postupně ukazují. Těch karet na přeprodej je mnoho a proto bych vybral vždycky pár kousků, které bych převedl na kameru a něco k ním řekl. Soutěž probíhá tak, že vlastně v každém videu se vás zeptám na takovouhle jednu otázku, většinou je to na nějaký názor, není to žádná vědomostní soutěž a vy za odpověď získáte vlastně jeden hlas do celkového měsíčního losování o nějakou cenu, většinou je to box, přes prázdniny to je vlastně, jsou ceny trošičku levnější, ale v září se zase vrátíme k hobbyboxům. Důležitou podmínkou je také, abyste byli naším odběratelem, což vás vlastně nic nestojí a nám to pomůže, takže nezapomeňte dát odběr na náš YouTube kanál. A o co soutěžíme tento měsíc? Začíná vlastně nový měsíc a soutěžíme, právě využiju zase téhle funkce, a soutěžíme o Blaster a prdek SP 2020-2021. A pokud nevíte, co to za karty, a je to taková retail varianta SP Authentic, ale jsou to samostatné karty SP, vypadají tady úplně stejně, jen místo SP Authentic je tam SP a pak mají různé varianty, uvidíte samozřejmě ve videu. Otevírali jsme 4 blástry a karty zveřejníme také tento týden i s videem. Za minulý měsíc budeme losovat příští týden a to výherce téhle plechovky Series 1 2021-2022 a výherce za červen, kterého jsme chtěli vylosovat ještě před dovolenou, vylosujeme tento týden a tam se právě ještě rozhoduje o tom, jestli to bude jeden výherce hobbyboxu a dva výherci plechovky anebo 3 výherci blástru. A vše upřesníme ještě na webu a samozřejmě sledujte naše sociální sítě. Právě tím, že je to vlogovací kamera, tak bych ji chtěl ještě využít k tomu, že bych každý den dával kratičké video vlastně z naší kanceláře, z toho, co dělám, anebo co tady děláme my, jaké karty se třeba dorazily, nebo se chystáme zpracovat, abyste měli vlastně přehled o tom, co se tady děje. Uvidíme, jak mi to půjde a já se na to budu těšit a budu se těšit i na další videa. Doufám, že i vy. To je ode mě vše. Mějte se zatím krásně. Ahoj. Thank you.